pondělí ještě meteorologové očekávají silnější nárazový vítr, ovšem takové rychlosti jako v neděli už by dosahovat neměl. Předpověď na úterý již počítá s mírným větrem. Nejnižší noční teploty vzduchu se v nejbližších dnech budou pohybovat zpočátku jen kolem plus 2 stupňů Celsia, postupně pak kolem 5, ale v závěru týdne opět poklesnou. Nejvyšší denní teploty budou zpočátku stoupat jen k 5 až 9 stupňům, ve druhé polovině týdne k 8 až 12. Silný vítr si kromě popadaných stromů vyžádal i lidské životy. V katastru Starče na Třebícku v neděli dopoledne padl strom na mladou ženu, která zraněním na místě podlehla. Kromě Vysočiny má živel obě také v Královéhradeckém kraji. V Jičíně spadl strom na 83letého muže. Prezident Zeman v sobotu udělil na Pražském hradě nejvyšší státní vyznamenání majiteli a generálnímu řediteli pelhřimovského agrostroje Lubomíru Stokláskovi. Další vyznamenanou byla také rychlobruslařka Martina Sáblíková. Celkem prezident ocenil 39 významných osobností. Ani nepříznivé počasí neodradilo jezdce od tradiční hubertské jízdy v proseči pod Křemešníkem na Pelhřimovsku. Vinou silného větru a rozmáčeného povrchu byla sice účast menší, ale ani tak si diváci nemohli stěžovat na nedostatek atraktivních skoků. Pěkný podvečer, vítám vás u dalšího slovíčka, ve kterém dnes budeme obrazně řečeno sledovat hvězdy. A to s dvěma pány z iniciativy Bystřická obloha. Mými hosty jsou Petr Štarha a Jan Zítka. Dobrý den. Dobrý den. Bylo vlastně naším záměrem trochu tu astronomii přiblížit těm laikům, kteří jdou třeba po ulici a vlastně nabídnout jim při nějakých těch veřejných akcích, které se konají v Bystřici, vlastně to pohled na měsíc, na planety. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.